Čau es. Právě jsem se vrátil z výstaviště Julda Fulda, kde byla dneska živá exotika, burza. A koupil jsem si nový zvířátko. A schválně, jestli pak uhodnete jaký. Připravte se, pozor a hádáme. Hmm, já mám nové živé zvířátko. Čep, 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 Pane, dělám si legraci, to není ono. To ono je tady. Jste připravený? Tada! Koukejte! To je náš novej ponuchňálek. Jo, že si on je vošpinka, zavřený očička. Ahoj, ponuchňálku. No musíte uznat, že mezi těma hadama, ještěrkama a všem, co tam měli, je te úžasně roztomilý zvířátko. No dobře, není, ješka redý. <laughs> Ale musíte uznat, že super, to každý nemá. Tětí malej, je, už je kouše, už je kouše, ahoj, ponuchňálku. Ciao. No a vy teďko hádejte, co to je za zvířátko. Tada!